To čekání je nekonečné. To je ona, už letí. Ta je ale krásná. Honem, honem, honem. Tačko šmoulo, tačko šmoulo, tačko šmoulo. Měl jsi pravdu, už jsou tady. Viděl jsem první. Přesně tak, jak jsi říkal. Támhle. Mám z toho velkou radost, Nílku, ale teď už běž spát. Musíme čekat ještě 3 dny a zítra máme spoustu práce. Dobrou noc. Dobrou noc, taťko Šmoulo. Šmoulové, jste hloupí, já vás nenávidím. Všechny vás zničím, hnusíte se mi. Jsou tady Azraeli, jsou tady! Haló, haló, je tady někdo? Co je? Kdo jste? Co chcete? Ještě celé 3 dny. To bude ale dlouhé, dlouhé, dlouhé čekání. Tak přece, konečně je tady, že to ale trvalo už dlouho, to už mě očekávám. Račte prominout, pane, ale ze stepí střední Asie je to sem hezky daleko a uvažte, že cesta je velmi obtížná. Nezdržujte se zpátky, je to asi taky hezky daleko. Konečně, Azraeli, konečně je tady, máme ho. Ne, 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 Šmoulíčku, to nesmíš. Vida, hned se pozná, že jsem to připravoval já. Ach ne, to nesmíš. Ublížil bys jsi? Máme jen 2 dny a zbývá nám vyzdobit 73 domů. Velká balada o hvězdách. Už k nám brzy přiletí krásné hvězdy létavice. Za jak dlouho? Za 2 dny. Bude velké šmoulení. Všichni budou zpívat, smát se, ale čeká na nás ještě práce. Proto všichni do díla, ať je krásná oslava. Návod. Je to celé napsané v tibetštině. Budu to muset přeložit, zase další zdržení. Kutile, jsi tady. Nezapomněl jsi na slavnostní ohňová znamení? Díky, Šmoulové. Nezapomněli jste ani na výzdobu. Nemám rád výzdobu. To je práce, to je práce. Tak, a překlad je hotový. Už se objevila večernice. Tak málo času a tolik práce. Čáry máry, černé kouzlo, do vejíce teď rychle vklouzlo. Vlíhne se strašná věc, malý smraďoch pukavec. Poslední den čekání, už jen jediný den. Máš pravdu, zbývá poslední den a taťka Šmoula řekl, že musíme všechno zvládnout. To my víme, koumáku. Já vím, že víte, ale nevíte, že taťka Šmoula jmenoval poradce, totiž mě. Hej, Šmoulové! Šmoulové, podívejte se! Koumáku, co je to za vejce? Je to jasné, to bude... Ne, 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 to nebude ono. Už to mám, to bude určitě... Ne, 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 to taky nebude ono. Ale ať je to, co chce, byl jsem to já, kdo to našel. Nemám to rád. Počkejte, až to uvidí taťka Šmoula. Zvlášť musím zdůraznit, že jsem to našel já. Ještě ne, ale už to bude brzy. Ne, koumáku, nikdy jsem nic takového neviděl. Za celý život jsem nikdy jako sběratel vajec a pozorovatel ptáků neviděl vejce s hvězdami. Hvězdy? Ano, spadlo k nám z nebe. Je z vesmíru, určitě pochází z vesmíru. Ano, z hvězd. Věřte mi, že je to docela jistě pozdrav živých bytostí z vesmíru. Nefantazíruj, Snílku. Ale taťko, to může být předzvěst nového věku. Tohle vejce nám poslali schválně a je to možná od nich důležitý vzkaz. Praská to. Fuj, to je ale vůně. Nemám rád takovou vůni. O, konečně! Cítíš to, Azraeli?
Připomíná mi to omamnou vůni, jaká se linula z maminčiny kuchyně, když jsem byl malý. Azraeli, dostal jsem nápad. Pojď za mnou, čeká nás práce. Hni se, kočko prašivá, běž za tím pachem. Proč ho mám utírat právě já? Vysvětlí mi někdo, proč to musím být právě já? Protože jsi ho našel. Tak, a teď bude pěkně vonět mídlem. Ani bych neřekl, zatím pořád páchne. Ach jo, nevyšlo to. Nezdá se, že by voněl. To jsem blázen. Hej, budeme si spolu hrát. Podívejte se, jak se chce mazlit. Škoda, že tak páchne. Tak, a teď se dobře dívej. Musíš to dělat po mně. Pěkně a hezky rychle slupni jednu z těchhle dobrot. Takhle. Nechápeš? Tak ještě jednou pěkně se dívej. Musíš něco jíst a tohle je lahůdka. Vykoupali jsme ho a nepomohlo to. A to jsme na něj vypotřebovali moře vody. A nechce nic jíst. Neochutnal ani jednu z mých vyhlášených lahůdek. Je malý a neumí se o sebe postarat. Je tak cítit, že farmářovi skyslo víno. A mně se srazilo mléko na puding. Zkrátka nám nepomůžou ani tyhle roušky. Co budeme dělat, tato Šmoulo? Nebojte se, Šmoulíci, něco vymyslíme. Zápach je čím dál silnější, jdeme dobře, Azraeli. Už brzy nás dovede do Šmoulí vesnice. Až tam budeme, tak jim ukážeme, Azraeli. Azraeli! Azraeli, ke mně! Azraeli, slyšíš ke mně? No ty se těš! Azraeli! No, tak ty nebudeš poslouchat. Snad to bude působit jako dezodorant. Ach, to je síla, ta salamandří trest. Jsme na dobré cestě, zápach sílí. Tohle nám rozhodně pomůže. Ovšem, cítím jen vůni jahůdek. Ach, no to je síla, čmuchy, Azraeli, už tam budeme. To je Gargamel. Taťko Šmoulo, taťko Šmoulo, taťko Šmoulo! To je báječná maska, kutile. Díky, taťko Šmoulo. A účinná, jediná potíž je, že máme jenom jednu a nás je 100. Než připravím další roztok, snaž se jich vyrobit co nejvíc. Taťko Šmoulo, taťko Šmoulo! Gargamel táhne rovnou sem k nám! Co budeme dělat, taťko Šmoulo? To ten tvor, Gargamel sleduje jeho pach, koumáků, nešiko, odveďte ho co nejdál od vesnice. Dobrá, taťko Šmoulo. No, tak pojď ty návštěvníku z vesmíru. No pojď, pojď, jdeme. Tak pojď, kamaráde, pojď, jdeme. Nějak se mu nechce, Tomáš. Děkuju, taťko Šmoulo. Tohle určitě pomůže. Prcko, koukej, ňam, ňam. Snad to stihneme, mrzoute. Musíš to zvířátko odvést co nejdál od vesnice. Nemám rád zápach. Já vím, mrzoute, ale jsi naše jediná naděje. Mrzoute, vem si tohle. Ohromně to pomáhá. Tedy trochu. Musím si pospíšit. Gargamel ho nesmí chytit. Pách, puch, smrad, zápach, páchnoucí, zapáchající. Ne, to není ono, kde to jen může být. A musíme tudy, Azraeli. Už jsme blízko, blizoučko. A tudy, tudy. Stát, stech, stejk, sten, step. Stepy střední Asie, tady je to. Ach ne, musíme okamžitě najít mrzouta s tím zvířátkem. Nemůžeme ztratit ani minutu. Trumpetko, dej signál. Rozkaz, taťko Šmoulo. Posune zpátky. Tak teď kudy, Azraeli? Už musíme být blízko. Ne, půjdem tudy. Přidej, Azraeli, Šmoulí vesnice je blízko. Kupředu, Azraeli, už tam budeme. Nemám rád běh.
Zahynul by tu osamělostí a hlady, kdyby tu zůstal. Určitě bude šťastnější, když ho pustíme. Dobře si udělal, mrzoute. A tebe, opeřenče, čeká dlouhý, předlouhý let. S Bohem, šťastnou cestu! Nemám rád loučení. Vydrž, Azraeli, vydrž. Konečně ty odporné šmouly zničím. Jsi neschopný, bídný kocour. Nechytil bys ani myš. Ženeme se takový kus světa a ty ztratíš pachovou stopu. Jsi nemožný, ale to jim přijde draho. Pomstím se šmoulům. Ta-ta-ta-ta. Yeah. You. Do toho, snílku. Padá hvězda, přej si něco, mrzouté. Nemám rád přání. Nenech se prosit, slyšíš? Dobrá. Já si přeju, aby náš kamarád šťastně doletěl domů. Doletí, určitě doletí.